Přátelé, slunce tady strašně peče. Jsme na rally Hustopeče. Kopecký si na ostrovech šunky válí a na Pecha s Marešem slunce pálí. Tak pojďme si užít tuto krásnou letní rally. Doufejme, že se nerozpustíme ani my, ani vy u monitorů. No a dívejte se na video novinky. Vaško, ty máš sice přání, aby náš kameraman tady ostřil tvoje auto, ale já mám pocit, že kameraman má zaostřeno teďka někam úplně jinam. Čas, děvčata, jak se vám tady líbí? Já si užívám příjemnou atmosféru tady v Hustopečích. Ano, my si taky užíváme. A co Václav Pech, jak si užívá atmosféru příjemnou tady v Hustopečích? Tuším, že se ti trošku stýská, Václave. Po čem? Po slepici. Po slepici. A my tam před náma jdou zase dvě, takže asi moc ne, ale je tady strašný horko, ale opravdu strašný. A horko máš rád nebo nemáš? Bude tě to trápit v tom autě? No, protože jsme trošku odizolovaný tukem s Petrem, takže asi na tom budeme líp než ostatní. To jsou kos a kůže, ty budou prořatý úplně, no. Holky jsou taky odizolovaný trošku. No. Dostatečně, myslím. Dobře. Vašku, můžeme se ještě trošku vrátit ke Krumlovu. Ty jsi tam nějak míjel nějaký balíček, Fiesta se otřela, únava materiálu? No, úplně ne, urazil jsem regulárně kolo v obalí slámy, že jo. A jako někteří tví kolegové říkají, že ten materiál moc nevydrží, tak v tom případě to tak nebylo. Svádíš to přímo sám na sebe. No, byla to docela rána, to jako nebylo nic malýho, takže naštěstí ulítlo jenom jakoby spojovačka, kterou jsme tam vyměnili na místě a mohli jsme s tím potom jakoby dojet do servisu, ale už mimo pořadí. Jednoznačně seš tady braný jako jeden z adeptů na vítězství. Konkurence tady je pěkná, s kým by si chtěl závodit? No, teď upřímně musím říct, že asi budeme závodit s tím horkem, protože je to strašný, auto do kopce nejede, ani na pětku to nechtělo jet, protože je to přehratý. Uvidíme, jak to půjde, jsem malinko z toho nervózní, z toho horka. A děvčata, kdo vyhraje? My. Je to strašně my. My jako my všichni tady takhle vyhrajeme. My ne. Nechme se překvapit. Díky. Filipe, zdravím tě tady v Hustopečích. Viděl jsem tě nedávno v televizi. Ty jsi byl u Jirky Zíte. Jaký to tam bylo? Krásný, měl to tam vyklimatizovaný, takže tam bylo příjemně. Dobrý to bylo. Něco jako tady? Jo, podobný, srovnatelný, plus minus 20 stupňů. Koukám, že tady ve stanu máte nějaký infrahořáky, aby vás to trošku ohřálo, tady mechaniky, ne? Je jim zima při té práci, ne? Na autě. Tak teď je přijatelně, ale večer se ochladí, že jo, tak aby prostě nekřehly ruce a nohy a aby se jim dobře dělalo, no. A teď vážně, ty jsi sportovec, ty makáš celý rok. A to by dneska, zítra tady mohla být možná trošku tvoje výhoda, ne? Ta tvoje fyzická kondice. Já doufám, ale myslím si, že obecně si čím dál tím víc závodníků uvědomuje, že tenhle ten aspekt je potřeba nepodcenit a určitě nejsme jediný, kdo se na to připravou poctivě, ale já doufám, že nám fyzička problém dělat nebude. Když se kouknu na to tvoje auto dozadu, tak startovní číslo 2, to je dobrý. To je dobrý, no. To jsem na velkém mistráku nikdy neměl a jsem za to moc rád. Těší nás to samozřejmě, ale je to závazek toho, že musíme těm divákům taky předvíct nějakou pěknou jízdu. Už jsem teďka před chvílí mluvil s Vaškem Pechem a ptal jsem se ho, jestli se mu nestýská tady, jestli tady něco chybí. Jako Honza Kopecký. No tak samozřejmě je to pro nás pro všechny měřítko a jsme rádi, když startuje, ale tak nějak všichni cítíme momentálně, že jak to první místo je volný, tak samozřejmě má to trochu jiný náboj a asi spousta fanoušků se na to taky těší. Vy se na to taky těšíte? Samozřejmě, my se na to hodně těšíme. A cítíš to, že by to tam někde mohlo být? Já hlavně v první řadě se cítím dobře v autě a doufám, že to tak bude i během závodu a pak uvidíme, samozřejmě tady hodně silných konkurentů a my doufáme, že se s nimi popasujeme se ctí a uvidíme, jak nám to půjde. No tak my taky uvidíme. Martine, jaká je nálada před startem rally Hustopeče? Já myslím, že výborná. Trošku jsme spocení, trošku z nás teče, ale tak to k Hustopečím patří, no, to počasí. Slyšel jsem, že na tebe už je podaný protest ještě před startem. Za co? Nevím. Nevíš? Nevím. No, že prý Březík jako pekař má hroznou výhodu tady v tom horku. To je možný, no. Já jsem zvyklý u těch pecí, takže uvidíme, no. A tak v tom autě to bude hrozný. Na shakedownu já jsem jel třikrát a můžu říct, že tu kombinezu jsem mohl vykrout. Normálně tam byla fakt jako voda. No a tak to bude tvoje výhoda, že jo, tady. No, uvidíme. Tak mně se Hustopeče líbí. Já myslím, že jsme dobře připraveni. Tratě jsou krásné.
Doufám, že nám to vydrží počasí, protože hlásí na zítřek nějaký bouřky, tak uvidíme. No. Dneska se jde dlouho do noci, co tma a prašno, jak to máš rád? Ale to je zase ta mouka, ne? To jsi taky zvyklý. Ne, tak mě v noci nevadí jezdit, já to mám rád. Samozřejmě tady je to trošku ošidné s tím prachem, uvidíme, jak bude foukat, nebude foukat. Vím, že jsem tady jedno jelo a nefoukalo, takže to bylo jako hodně blbý, no. Protože když se jde po minutě, tak ten prach tam je a není fakt vidět. No, my se půjdeme podívat někam, kde bude vidět, aby na vás bylo vidět. Dobře, budeme se těšit. Míro, máte tady výborného melouna, krásného z desky, děkuju pěkně. Na co bych se tě zeptal? Co teplo a hustopeče a ty? No, to teplo je samozřejmě pro nás docela nepříjemné v tom autě, ale mi to nevadí konkrétně. Pro diváky si myslím, že jenom dobře, lepší než kdyby pršelo, nebo mohlo by být trošku chladněji, ale my jsme na hustopečích na to zvyklí, si myslím, každý rok. Co šotolinky? Místa má to tady pěkně klouže a dá se tam asi i nabrat nějaká ztráta, anebo třeba prorazit kolo. To určitě dá, nejenom na šotolině, protože tady těch antikatů hodně, těch betonových, jsou i v trávě schované občas, nebo byly, nevím, jak to vyřešili pořadatelé, jestli to dali nějak na lepší místo, osekali, ale samozřejmě, jo, prostě každý ten antikat je nebezpečný a na druhou stranu, když se chce jít na čas, tak se musí jít co nejblíž tomu a to riziko je větší, jo. Uvidíme. Říkali jsme se, jestli Martin Březík, který týmový kolega, nevzal na zkušenou takhle před tím horkem k něm do pekárny, že by si tam zvykal na ten hit. Ne, nevzal. Nám stačil teďka ten shakedown, 3 průjezdy a myslím si, že to bylo hodně, hodně mokré ta kombinéza, takže na to jsme už připraveni. Nemáte tam teploměr v tom autě? Kolik tam je? Nemám, nevím. Já to radši ani nechci vědět. Jako teplo je nám velké, ale... A vajíčka nám někoho tam sebou nebereš radši? Radši ne, ale myslím si, že by si tam udělali. Tak když jenom vajíčka, tak dobrý. Martine, rally Hustopeče, startovní číslo 1 a silná konkurence, český slovenský mistrák. Jaká je nálada? Tak nálada je fajn, určitě mám dobrý pocit z toho, jako to máme napísané, a mám dobrý pocit aj z nastavení auta, mám dobrý pocit z toho, ako jsme připraveni aj z počasia. Takže mám pocit, že všechno hraje zatiaľ a určitě se těším na závod. Oproti ostatním soutěžím českého mistráku, tak tady Hustopeče jsou něčím jiný. Schválně slivíš čím? Tak jsou to nějaké vinice, ale určitě je to specifický závod. Malinko je to jiné, ale že mi to sedělo a mám to rád, takže verím, že si to užijeme. No. A ještě jedna věc, někdo tady chybí? No, chybí tu Honza Kopecký samozřejmě, akorát se na to díváme a držíme mu palce. A to znamená, že boj o první místo bude opravdu otevřený a vy se ho chcete zúčastnit? Tak určitě se soustředím primárně na to, aby jsme podali kvalitní výkon, a soustředím se na sebe a na náš výkon, místo toho, aby jsem si nějak měšal hlavu tím, kdo jak pojede, ale budeme se snažit. Máš rád šotolinky? Tady jsou vložený šotolinový úseky do rychlostních zkoušek, baví tě to? Tak určitě to je zábava, i když na druhé straně na asfaltové pneumatice ta šotolina není úplně to, co by mohla být na šotolinové pneumatice, ale je to určitě příjemné zpestření tu na tohto závodu. Nám divákům se to líbí, tak tam trošku taky ten bůček tam musíš ukázat taky. Budeme se snažit hlavně na čas, ale bez toho šmiku to na té šotolině nejde, takže fajn. Tak to rádi slyšíme a těšíme se na vás. My se těšíme těž. Děkujem. Tak Honzo, tak jsme zde v Hustopečích. Co ty? Tak je to závod mistrovství České republiky, proto jsme tady. Samozřejmě z Lonska na ně máme hořký vzpomínky. Letos se jede kolem toho místa, kde se nám to přihodilo, tak jsem při tréninku z toho neměl dobrý pocity, no, ale na druhou stranu máme zdravý ruce a nohy, můžeme něco dělat, tak se snažíme, aby ten projekt nějak pokračoval a je potřeba jít dál. No. Dá to hodně práce takhle sbírat energii a tu chuť vlastně sem vyrazit? No, chvíle má jo, no. Přiznám se, že chvíle má jo. Už mi není 20, kdy jsem byl ochotný hlavou rozbíjet zeď kvůli závodním autům, ale stále ještě energii mám, tak baví mě to, mám ten sport rád a chci ho dělat a když prostě nebude možnost závodit s fokusem, tak třeba vytáhnem Super 1600, já nevím. Fanoušci tě ženou, chtějí tě tady vidět, těší se tady na tebe. My se taky těšíme, ale pojďme teď k té soutěži jako takový. Šotolinky, závodí se tady do tmy, ale soutěž je to taková originální. Baví tě to? Jasně, ta soutěž tady má svoje specifika, tím je zajímavá, prostě extravagantní. A to je potřeba. Prostě mě osobně se ta soutěž líbí. Z pohledu toho konceptu, všechno je tady na pětníku.
tratě jsou specifický. Je potřeba nad tím přemýšlet už od tréninku malinko jinak. Na druhou stranu jako tým počítáme, takže ta amortizace toho auta tady právě na těch šatolinách je větší, to auto tady dostane prostě víc zahulit, no ale tak to je na každém, jak to pojme, jestli to prostě prodá, nebo takový ty nejextrémnější místa, nebo holce s tím smíří, to tak prostě je. Vy jste amortizaci trošku ustřeli v Krumlově, a vy jste tam takovým zvláštním způsobem tu soutěž opustili. Proč? Tak Michalovi bylo blbě úplně od startu soutěže a vracel různě po škarpách. Já jsem teda tři vložky se necítil nic moc a po třetí vložce jsem ho následoval. A musím říct, že poslední rychlostka, prostě to jsem myslel, že už ani nedojedu. Ta byla opravdu jako s nejvyšším sebezapřením a do servisu pak naopak už řídil Michal. Asi jsme chytli nějaký moribundus, nevím, a prostě nám bylo blbě od žaludku a prozraceli jsme celou první etapu, tak jsme to pak zabalili, protože jsme se z toho nevyspali a ten stav přetrvával ještě druhý den a dobře nám pak nebylo ještě asi tři následující dny, tak nevím, asi nic jsme nejedli stejného, takže myslím, že spíš vzduchem jsme někde něco chytli. Tak tady v Hustopečích trošku vína a pojedete hezky z vesela a červa vyženete, tak ať se daří. Jo, děkuju, díky moc. Hojto, je tady krásně v Hustopečích, teploučko. Co děláš ty a tvůj tým, abyste nezažívali žhavé zážitky s Volkswagenem Polo? No já ti něco ukážu, jo. Co tu mám takovou specialitku. Tak jde, pojďte. O tomhle tom jsem se dozvěděl, když nám shořela Fabia na Barumce, tak jsem se to dozvěděl příliš pozdě, že takováhle věc existuje. Jsme vybaveni, tady máme jednu, tady máme druhou. Co to je, nějaká plazačka na mouchy nebo co to je? A to je takový speciální, jmenuje se to Fire Suppression, Fire Striker se tomu říká. A takhle se to odjistí, teďka nebudu to aktivovat. Teď ne, prostě. Se škrtne a vlastně to se odpálí a hasí se. Máme čtyři, každá fouká 30 sekund, takže to mám spočítaný, že by nám to mělo vydržet na 2 minuty hašení, plus máme ruční hasicí přístroj a do toho za ty 2 minuty by měli přijet 2 kolegové za mnou, co budou startovat, no tak jsme na ten boj s tím požárem připraveni líp, než jsme byli s Fabií, no. Ale kolegy si vybavil taky tady tím, jo? Kolegy, David Tomek v autě má 2, protože si myslím, že tady u těch aut z hlediska procentuálního, kolik schořelo Pol a kolik jich bylo vyrobených a kolik schořelo Fabii, tak tam stačí 2, tady se musí vozit 4. A ty asi dobře víš, o co se jedná. Je to stejný problém jako na Fabii? No, řekl bych, že ten problém, jako to, co se stane, tak je v zásadě to samý, akorát možná, že to řešení je trošku jiný, protože tady to palivové hospodářství je trošičku jinačí, ale principiálně hoří zadní část vozu, hoří nádrž, takže hoří závodní benzín a ten hoří velmi rychle. Mám s tím svoje vlastní zkušenosti, takže bych nerad to řešil po druhý. A doufám, že ten nahoře už mi to jednou dovolil jako vyzkoušet a že mě o to ochrání, aby jsme to řešili po druhý, ale štěstí přeje připraveným. Jednou a dost. No, jasně. Z tohoto pohledu bych řekl, že bych to ani nemusel zažít ani jednou, ale bohužel už se jednou stalo, tak doufám, že teďka už se to po druhý nestane. Samozřejmě jako ten pocit je blbej, že jo? Protože když člověk ví, že se to děje, tohle to horko k tomu nepomáhá, takže doufám, že jsme udělali všechno, co nám Volkswagen řekl, že máme udělat. To jsme udělali, tak doufám, že nás to nepotká. My ti to rozhodně nepřejeme a těšíme se, až si při dalším rozhovoru řekneme, jestli to všechno funguje správně. Jasně. Jinak auto jezdí rychle, to se vidí, mladý Solberg s ním vyhrál, že jo, Evropu. Ale to je Solberg, takže, to je Solberg. No jasně, ale tak je to auto, že jo. Takže to je v krvi, to máš v genech, jednou to tam je. To správný, jako já myslím, že tady v Hustopečích mi to vždycky docela šlo, tak se na to těším tady s Verčou. Tak Honzo, ptal jsem se tvých soupeřů, musím se zeptat i tebe. Není ti tady v Hustopečích smutno? Jak se to vezme? Něco tady chybí. Něco tady chybí, jak říkáš? No, a to znamená, že? No, tyjo, když takhle přemýšlím, no chybí tady Honza Kopecký, to je jasný. A to znamená, že ten boj o tu bedínku bude asi hodně otevřený? Bude, no. Co pro to uděláte vy, abyste se ho zúčastnili? No, pojedeme, co to bude. Nebudeme se snažit, nebudeme vymýšlet kraviny, nebo budeme se o to snažit a myslím si, že o tom to bude, protože všichni umějí rychle, všichni pojedou rychle a jak víme, retardery a malý chybičky to umí poslední dobou rozhodovat. Takže pneumatiky máte na mokro, řezaný, měkký. Přesně, i to ohřívání jsem se trošku naučil. Tady ohřívat asi není potřeba vůbec nic, ne? Tady je všechno zahřátý na provozní teplotu. Naštěstí, jo. Tak, ať se daří. Děkuju.